Dobré ráno všem, koukám, že spousta lidí ještě spí, to je dobře. Já jsem David Karban, kdyby to nebylo jasné. A co dělám, jsem na volné noze, majitel malé firmy, řeším AWS, řeším MySQL, řeším Linuxové servery, takové všechno možné. Ono se to v průběhu času mění. MySQL v poslední době, poslední 2-3 roky řeším víc, že jsem ji začal i školit, i konzultovat. A i koukat na to, co vlastně všechno umí, protože lidi používají MySQL nebo SQL obecně, má pořád zažitý styl insert, update, select a to je SQL. Ti pokročilejší používají join. A ti ještě víc pokročilejší vědí, kdy je vhodné použít indexy a kdy to vůbec nepomáhá. A ti pak někdy přijdou na školení o SQL dotazech a zjistí, že si myslí spoustu věcí a většina z nich neplatí. Ale možná jsi na tom líp. Tak, dneska chci povídat něco málo o tom, co přinesla MySQL 8. První několik věcí. Kdo z vás používá MySQL? Jo? A kdo z vás používá MariaDB? A používáte teda MySQL nebo MariaDB? Jo? Protože v současné době, když si vezme MySQL 8 a MariaDB 10.3, jsou to dvě odlišné databáze. Jo, což je, zatím to není tak velká odlišnost, ale v budoucnosti to bude víc a víc od sebe. MariaDB je momentálně asi ve všech Linuxových distribucích, kde se dostala v podstatě po tom, co Oracle koupil MySQL, respektive koupil Sun, který dřív koupil MySQL, nebo něco takového, což si myslím, že je ze zpětného pohledu škoda, protože MySQL na to jde líp. Je to strašně divné říkat, že Oracle jde líp na MySQL než MariaDB, kterou má původní tvůrce, ale opravdu to tak dneska vnímám a budu i říkat potom proč. Takže zatím MySQL a MariaDB je dost podobná. U nejnovějších verzí, u 8 a 10.3 už se liší. Výrazně mají jiné features, mají i jiný podklad a do budoucna to budete muset řešit. Já jsem jednoznačně na straně MySQLky, uvidíte proč. Tak. Teďka něco k té osmičce. Ještě se zeptám, používáte MySQL jakou verzi? Používá tu někdo ještě 5.5? Upřímnou soustrast. A je pravda, u 5.5 je pořád jedna věc rychlejší než u novějších verzí. A to je paradoxně, jeden dotaz dokáže jet rychleji, než jeden select dokáže vrátit odpověď rychleji, než třeba 5.7. To je docela zajímavé. Nicméně, když máte paralelní workload, 20 procesorů, které jedou naplno a podobně, tak ta 5.7 vrátí mnohem víc dotazů za stejný časový okamžik než 5.5. Ta zase blbě škáluje. A je to pozitivní zpráva, že z MySQL 5.7 na MySQL 8 výkon jednoho selectu, prostě jednoho dotazu, se nesnížil. Pochopitelně, když spustíte těch dotazů mnohem víc paralelně, tak se výkon výrazně zvýšil. Ale u výkonu jednoho dotazu to bohužel není ideální, ale už se přestal snižovat, což je super. Tak, jdeme dál, jdeme na něco. Tak, Document Store and XAPI. Už MySQL 5.7 měla datový typ JSON. Věděli jste to? MySQL 8 má vylepšený datový typ JSON a má k tomu XAPI. Tak, JSON známe. Máte proto, pro JSON máte spoustu funkcí na merchnutí více JSONu do sebe, na vytvoření tabulky z JSONu, takže můžete normálně klást SQL dotazy, můžete si transformovat ten JSON do SQL tabulky a normálně s tím pracovat přes SQLko. A nemusíte. Můžete si ho normálně ukládat, updateovat. 5.7 uměla updateovat JSON jako celý blob, prostě vzal se nový JSON, plácil se místo starého. 8 už dokáže updateovat jenom ty položky, co jste změnili. Takže je to rychlejší, plus je to samostatný datový typ, takže se formátuje tak, aby to zabíralo co nejméně paměti a co nejlépe se s tím pracovalo. Samo o sobě to nebylo tak zajímavé v 5.7, a to kvůli X protokolu. X protokol, XAPI, je věc, kterou se můžete připojit přímo na InnoDB, ve které je uložený ten JSON. V podstatě můžete s tím pracovat jako s NoSQL databází. Máte API, připojí se na InnoDB, máte tam key, value a ptáte se jako jakékoliv jiné NoSQL. Výhoda je, jsou to pořád ta samá data.
Pořád jsou to data ve SQL tabulce, takže vy můžete souběžně jít do použít SQL a ptát se SQLkem na některé části toho JSONu, pracovat, dávat tam inserty, dělat tam updaty, ale zároveň vaše aplikace se dokáže připojit pomocí nízkoúrovňového API, obejít plánovač dotazů, obejít prostě celý SQL parser, analyzátor a ptát se přímo na key value storage. Pořád je to pod InnoDB, je to ACID, nestratí se vám data, umí se to replikovat na jiné stroje a zároveň k tomu můžete přistupovat jako k MySQL. Tak MySQL, k NoSQL. Tak. Indexy. Jedna z dlouhodobých bolestí u MySQLky, ta už to vyřešila, MariaDB to ještě nevyřešila, jsou descending indexy. Byli jste někdo na mojí přednášce na Linux Days minulý rok ohledně toho, že MySQL sežere vaše data? Vás se neptám. Mluvil jsem tam mimo jiné o tom, že MySQL má takový špatný zvyk, že když vytvoříte index a dáte mu, že má být seřazený jako DSC, tak on se stejně vytvoří jako ASC a neřekne vám o tom. Protože MySQL neměla podporu pro descending indexy a zároveň měla napsané v dokumentaci, že ta podpora tam není a že když dáte DSC, tak se udělá ASC. To je taková nepříjemná věc u MySQLky. Zdá se, že když je to v dokumentaci, tak je to v pořádku. Ale dobrá zpráva je, že už je máme. Descending indexy jsou podporované, můžete je normálně vytvořit a můžete tím výrazně urychlit dotazy, které mají order by nějaký řádek descending. Když to uděláte na jakékoliv verzi předtím nebo na jakékoliv verzi MariaDB, tak se ten index použije jen velmi chabě. V podstatě proto řazení se nemůže moc vůbec použít, jen se použije proto, aby se některé hodnoty natáhly rychleji. Tak, to je třeba věc, kde technologicky MySQL 8 teďka do toho hrábla a vytvořila tu funkčnost a MariaDB prostě ne. Jo, je pravda, MariaDB má zase které jiné věci, třeba má check constrain, který můžete v MySQL definovat a to je asi zhruba ono, protože on nic nedělá. V MariaDB už ho můžete definovat a skutečně kontroluje, že tam dáváte hodnoty, jaké máte dělat. Takže není to jednoznačně na straně MySQL, ale no, dostanu se k tomu dál. K indexu. Máme ještě další indexy. Máme neviditelné indexy. Jestli administrujete jakoukoliv databázi, která má víc přístupu, je pod nějakým pořádným loadem, dělá to někdo z vás? Nebo máte svůj WordPress, kde chodí 5 lidí, 6? Máš ten WordPress, nebo děláš... Jo, obojí, dobře. V případě, že máte hodně zatěžovanou databázi a ladíte indexy, říká se, čím víc máte indexů na sloupci, které updateujete, tím je pomalejší jakýkoliv update. Ve skutečnosti občas je pomalejší i select. A tudíž je dobré mít indexů tak akorát. Ve chvíli, kdy potřebujete udělat nějakou maintenance a prostě říkáte si, můžu tenhle index dropnout nebo ne, na zatížené databázi, na velkých tabulkách, to dropnutí indexu může trvat pár desítek sekund, kdy je ta tabulka zapnutá. Vytvoření toho indexu, pro případ, že jste se spletli, může trvat třeba půl hodiny, během kterého ta tabulka je zamknutá. Takže v praktickém důsledku se z indexy téměř nehýbe, protože když chcete tohleto udělat na zatěžované databázi, kde nemáte pořádné okno, kdybyste to mohli prostě odstavit, tak je to příliš riskantní operace. Protože, dobře, domluvíte se, že to můžete v noci odstavit, jenže v noci není provoz. Přes den přijde provoz a zjistíte, že jste ten index ve skutečnosti potřebovali. No, tak budete mít půlhodinkovou odstávku přes den. Není úplně dobrý. Invisible index v podstatě existuje author, který vám umožní označit index jako invisible. Index tam zůstane, pořád tam je, pořád se updateuje, ale nepoužívá se pro dotazy. MySQL plánovač ho začne ignorovat. Takže můžete odzkoušet, můžete hodit index jako invisible, zjistit performance dopad na produkci na reálném stavu a v případě, že je tam ten dopad, tak uděláte znova alter, který je okamžitý, protože se jenom naznačí, OK, tak už je zase viditelný. A hned se začíná zase používat. Takže je bezpečné pomocí invisible indexu, je bezpečné odzkoušet, jestli ten index skutečně potřebujete nebo ne, i na zatížené databázi. Změny jsou i v spatial indexech, nakolik tomu rozumím, protože nejsem úplně geograf, tak jsou to indexy pro geografická data, když si potřebujete uložit souřadnice x, y, případně šířku, výšku, je to šířka a výška? Délka, díky. Tak
V MySQL 500 místo v předchozích jste měli tyhle ty indexy, ale MySQL počítalo jen s jedním souřadnicovým systémem. Zjednodušeně řečeno, pro MySQL byla všechno placka, třeba i země. Mohli jste si vložit něco v souřadnicovém systému, prostě klasický, placatý. V osmičce už máte asi 500 souřadnicových systémů, se kterýma ten index můžete vytvořit, takže země může být placka, může to být koule, nebo tam je nějaký elipsoid, nebo já nevím, jak se přesně ten tvar jmenuje, není to přesně koule, je to trošku elipsoidní. A k tomu souřadnicové systémy, takže můžete lehce počítat délku mezi dvěma body, což předtím právě, když to byla placka, nešlo. Má to jednu nevýhodu, předtím jste vlastně do toho jednoho indexu mohli míchat cokoliv, protože on to vlastně nerozlišoval. A od osmičky musíte mít index, kde je prostě buď jsou tam jenom, buď je to placka, nebo je to koule a můžete tam mít hodnoty jenom k tomu. Což je jedna věc, kterou MySQL začala dělat a s osmičkou to udělá výrazně, když některá funkčnost nebyla vyhovující, tak zavedli zpětně nekompatibilní změnu, aby to mohli dát dokupy, aby to mohli udělat lépe. Což je velmi odvážný krok a docela tomu fandím, protože to je přesný opak toho, co dělá MariaDB. Ta drží zpětnou kompatibilitu i za cenu toho, že se prostě některé části zůstanou a nebudou se nikdy měnit. Tady MySQL do toho řízla a do budoucna dokáže dělat s geografickými věcmi mnohem lepší věci než MariaDB. Konečně máme transakční DDLka, změny tabulek. Když jste udělali v MySQL změnu tabulky, i v InnoDB, i v transakčním engineu, tak to nebylo v transakci. Takže jste změnili, takže jste zašli transakci, udělali jste alter table, dali jste rollback, ale ta tabulka byla zalterovaná. Tak. Takže podpora pro to už je, v rámci transakce se to vytvoří, v rámci transakce se to rollbackne. Myslím, že půjdeme na kafe dřív, protože nikdo nemá žádné dotazy. Window functions. Znáte window functions? Chtěl jsem tam dát původně Microsoft Windows, ale byl jsem vedle Snipes VPS Free a ten mě tak sjel, že jsem tam dal radši něco neutrálního. Nějaké tušení, co jsou window functions? To je super, aspoň někdo. Windows functions jsou v podstatě... Je to takový přídavek k agregačním funkcím, které vám umožní vytáhnout, řekl bych, mezi součty. Protože jsem tušil, že to nikdo nebude tušit, tak jsem si tady připravil obrázek. V podstatě Windows Function vám umožní, no takhle, jinak. Kdybyste chtěli, máte tu seznam, kolik který obchodník za daný rok získal. Určitě dokážete si představit, že si velmi lehce vytáhnete sumu toho, co za daný, no, co celkově získal prostě. Suma, kde Alice prostě přes všechny roky. A když byste si chtěli zjistit, kolik získala per rok a sumu dohromady v jednom výsledku, tak to s normálním SQLkem uděláte dost blbě. Museli byste položit třeba dva dotazy, nějak si to agregovat, jak chcete. Window funkce, respektive ta funkčnost vám umožní definovat, že tu máme fiscal year, sales, sale, to je normální, suma, sale, a můžete definovat partition by fiscal year, total sales. Takže suma sale, máme tu suma sale, asi to nedokážu dobře vysvětlit. Vidíte, že v téhle tabulce máte sumu za rok a zároveň celkovou sumu za všechny tři roky, za celé období. V jedné tabulce na jednom řádku. V jednou funkce vám v podstatě dá podvýsledek, o tomto případě spíš celý výsledek, a umožní vám to dostat prostě do jednoho řádku jedním dotazem, je to rychlejší, spočítat to přímo databáze. To samé se dělat s max, min a s dalšími věcmi. Persistence. Persistentní auto-increment. Je takové drobné vylepšení. Znáte auto-increment sloupce. Dáte insert do databáze a automaticky se vygeneruje vyšší hodnota. Nevím, jestli znáte tohle chování, ale když vytvoříte několik nových řádků a následně je smažete a pak restartujete databázi, a začnete tam přidávat, tak jste zpátky o těch několik řádků. Máte prostě, vytvoříte řádky, máte tam 1, 2, 3, vytvoříte 4, 5, 6, smažete 4, 5, 6. Dokud nerestartujete databázi a vložíte další, je to sedmička. Ale když restartujete databázi, tak se dostanete zpátky na čtyřku. Je to proto, že MySQL si to nikde neukládala a drží si to jenom v paměti. Když to restartujete, při prvním insertu auto-increment hodnoty si zjistí, jaká byla poslední a vloží ji tam.
Takže když vytvoříte řádky, smažete je a otočíte to, tak jako ono to až tak nevadí. Až na situaci, kdy si pak vytvoříte podle těch identifikátorů údaje někde jinde a začnou vám navazovat, protože tam nemáte cizí klíče. Což se může stát. Zvlášť pokud tam máte nějaké MySQL tabulky, ale to nechci obíhat. MySQL 8 tohle to řeší, prostě auto increment zůstane takový, jaký byl. Takže se nebudete divit, že tam máte překrývající se hodnoty. Bych řekl, používejte cizí klíče. Kdo z vás používá cizí klíče? Dobře. Ti, co nepoužíváte cizí klíče, proč nepoužíváte cizí klíče? Řeší ti referenční integritu. V MySQL tabulkách ne. To je taky jedna věc, ke které se dostanu. Je tam takový hezký obrázek u MySQL. Dobře. Takže, když byste používali vždycky cizí klíče, tak vám to pochopitelně neumožní smazat, nemůžou vám tam nastat duplicity, ale polovina lidí tady je nepoužívá. Takže vám to prospěje, protože auto-increment bude vždycky nové číslo. To je automatika. Na osmička prostě si to už ukládá a vede v patrnosti, jaký byl poslední auto-increment. Ono se to ukládá v několika, prostě někde v transakčním logu a při restartu se to znova načte prostě a pokračuje se. Nešel jsem moc hluboko od těch technických specialit. A teďka další věc. Common Table Expressions. Říká to někomu něco? Tohle je vygenerované SQL příkazem. Jedním. Ten vám ukazovat nebudu, ten je šílený, ale není zas tak dlouhý. Common Table Expressions vám v podstatě umožňují v tom dotazu položit základní dotaz a pak položit iterační dotaz, který klidně rekurzivně jde zpátky, víc do hloubky a postupně počítá další a další výsledky. Je to jeden SQL dotaz a v tomto případě vám dokáže vypočítat krásný Mandelbrotův obrázek, se tomu říká, tuším. Nicméně obecné použití, hodí se to kdekoliv, kde potřebujete udělat rekurzivní dotaz v rámci jedné tabulky. Jestli programujete, víte, co je to rekurze, hodí se to, tuším, že se to hodí, pokud nepoužíváte mapové databáze, mapové ne ve smyslu geografický, ale ve smyslu mapování vztahu mezi sebou, tak v tabulce, kde máte prostě hodně vztahu a rekurzivně procházet vazby další a další, abyste zmapovali třeba prostě, kdo zná koho. Tak na tenhle druh dotazu se to dá použít. Nebo si můžete kreslit fraktály, pokud chcete. Ale ty SQL dotazy nejsou úplně pěkné u těch fraktálů, protože tam je hodně matematiky k tomu. O té osmička. Taky věc, o které jsem mluvil před rokem. MySQL před 5.7, MariaDB to má doteď, má takovou vlastnost, která ve chvíli, kdy vložíte nepodporovaná data, tak ona je truncatene. A uloží vám jenom to, co může. Takže pro MySQL před verzí 5.7 a pro MariaDB to platí zatím pro všechny, platí, že můžete insertnout text do init typu a ona vám řekne, že je to OK a řekne vám warning. Kdo kontrolujete warningy? Já si to myslel. A kdo kontrolujete chyby? Tak teď mě to děsí, jakože warningy nikdo nekontroluje, chápu, a že jen 3 lidi kontrolují chyby? Komu kontroluje chyby framework? OK. A tudíž velké překvapení, když migrujete z MySQL 5.6 na MySQL 5.7, bývá, že vám najednou přestane fungovat aplikace. Některé inzety prostě se neprovádí. Protože inzety, které předtím jenom uřízly data, o čem jste nevěděli, se teďka berou jako chyba a neprovádí se, což je vlastně dobrá věc. Opět, udělal to MySQL, udělal to Oracle s přechodu z 5.6 na 5.7, dá se to změnit zpátky do původního stavu, když to potřebujete rychle zmigrovat. V MariaDB tento datažeroucí efekt je pořád. I v 10.3 prostě nezapli to a drží to tu zpětnou kompatibilitu, která vám v tomto případě může ničit data. Teď, proč o tom mluvím v kombinaci s UTF-8? Druhá historická věc u MySQL ještě v 5.7 je, že UTF-8 znamená UTF-8 MB3. To znamená 3-bajtové UTF-8, které třeba nemá smajlíky. Takže kdybyste třeba dělali četovou aplikaci a použili UTF-8 na 5.7 a všech jiných předtím, tak vám to ty smajlíky nebude ukládat, pokud budete dávat jako UTF znaky. Protože, jako emoji, tak. No, já jsem ze staré školy, pro mě jsou to smajlíky. Liší se to nějak? Emoji jsou v Unicode ty speciální obrázky. Jo, takhle.
určitě MySQL podporuje. Jo, to dobře, smajlíky podporuje. Emoji. A emoji nepodporovala. Hmm? Jedno... A má duhu? Dobře. Jo, dobře, a to pořád je. Nicméně, u té osmička jako taková byla prostě osekaná, byly to pouze 3 byty. A to je v podstatě další nekompatibilita, ale dobrým směrem. MySQL 8, UTF-8 je MB4. Všechny 4 byty uložíte tam UTF-8. Plus zamakali na tom, aby UTF-8 byla rychlejší, než byla v předchozí verzi. Takže máte plný UTF-8, máte ho funkční plně a je rychlejší, než byla, ale už, a říká se jí pořád UTF-8, což je dobrý. A tohle je spíš emoji, protože to není, to jsou to, tak. Jo, já jen, jestli to není něco mezi tím, já tomu fakt nerozumím. Jo. Další zajímavá věc, i když v tomto případě o replikace nevím, jestli to je zajímavé, protože replikačních řešení pro MySQL je strašně moc. Nicméně MySQL přišlo s novou variantou replikace, v podstatě rozšiřuje svoji původní asynchronní. Používáte replikaci u MySQL? Dobře, kdo z vás používá tu, řekněme, standardní, starou asynchronní replikaci? Kdo používá Galera Cluster? No, Galera Cluster není mimochodem MySQL, ale to asi víte. A používáte nějakou jinou? Můžete používat InnoDB Cluster. Je to založeno na asynchronní, takže má to ty hlavní příznaky stejné, ale zamakali na tom, aby měli router a aby měli lepší ovládání. Existuje MySQL Shell, je to jako MySQL konzole, ale lepší, bude v dalších krocích. A dokážete se do ní připojit a vlastně z toho jednoho shellu, s jednou připojení, dokážete spravovat celý cluster. Všechny slevy, všechny mastery, plus díky MySQL routeru dokáže automaticky vyhodnotit, který stroj spadl, který je nedostupný, dokáže se dohodnout, kdo bude další master, dokáže, když se někdo znova připojí do po chvíli, když prostě někdo vypadne a následně se připojí zpátky, dokáže mu donahrát zbývající data. Takže v podstatě nad tou starou asynchronní replikací vystavěli vrstvu, která vám z toho umožní udělat vysoce dostupný cluster, který se automaticky opravuje. Je to podobné jako Galera. Galera má jiný způsob, jakým si posílá změny. Tady je použitý starý způsob přes binární log, přes asynchronní, nebo starý ve smyslu vznikl dřív, ne vyloženě horší. Protože Galera nefunguje dobře tam, kde máte vysoké latence, tohle může fungovat i s vysokými latencemi. Je to použitelný. Člověk se musí smířit s tím, že pochopitelně v geografickém klastru na větší vzdálenost bude mít ta data vzdálenější pomaleji. Na druhé straně v Galeru takhle nerozjedete, protože ty latence ji zabijí. Ale Galera je spíš na prostě stroje vedle sebe, které chceme mít prostě co nejrychleji stejné. No tak jako záleží, co bych od toho očekával. Jo, jako problém přes oceán bych možná spíš použil, že mám tady cluster a přes oceán tam mám zálohu, nebo něco takového. Ale určitě bych se nepokoušel o master-master přes oceán, protože tam ty latence to prostě zabijou i tak. Leda bych měl dobře udělanou aplikaci a aplikace si řešila, ať mi tam nenastanou kolize. Že to je ten hlavní problém. Dokud máte dva mastery klidně přes oceán a zapisujete tam věci, které navzájem si nevadí, máte tady mástra, který má zákazníky z Evropy, tady mástra, který má zákazníky z Ameriky a oba mají svoji vlastní databázy a replikujete je křížově, žádný problém. To se nestřetne, nevzniknou kolize. Ale když vznikají kolize, tam je ten problém. Jo. To je vlastně o tom. Jo. Ta master-master replikace, když si děláte křížovou zálohu, jiné sady dat, je naprosto bez problému. Jo. Když chcete modifikovat stejná data, to už je horší. Jo. Když máte dobře udělanou aplikaci, jde to. A je těžké takovou aplikaci udělat. Takže záleží na use case. A. Něco o výkonu. Další věc, proč si myslím, že MySQL bude postupem času lepší než MariaDB. Předpokládá se, že disky jsou SSDčka. Je to zatím jeden konfigurační parametr, ale v podstatě urychluje to, no, je tam konfigurační změna, v defaultu se předpokládá, že seek je levnej a tudíž data se nezapisují v blocích. Dřív na rotačních discích je výhodné počkat se zápisem některých věcí. Máte data v transakčním logu, jsou uložená a chcete je spláchnout do trvalého úložiště.
Dřív se vyplatilo počkat s určitým blokem, než se objeví pár dalších bloků sousedních a zapsat to v jednom dlouhém zápisu. Protože jak se disky točí, tak se hodí to prostě zapsat v jednom zápisu. Je to lepší z hlediska optimalizace I/O. Na SSD discích je to zbytečné, protože tam ten seek v podstatě nic nestojí a dokáže vám ta, tudíž v defaultním nastavení MySQL 8 to zapisuje ty bloky okamžitě a nečeká na to, až se objeví nějaké další poblíž. Takže místo toho, že máte jednou za čas větší I/O, máte průběžně menší I/O, což je dobré z hlediska trvalého výkonu. Udělali velmi velký krok v tom, aby veškeré IOčka byly rychlejší. MySQL 5.7 má o něco lepší čtení než MySQL 5.6 celkově. MySQL 8 oproti ním má lepší jak čtení, tak zápis. Nechci zabývat moc do detailů, ale překopali prostě transakční log, překopali to, jak se ukládají změny, aby se dalo provést rollback, aby se dali dělat transakce a udělali to tak, že kde u MySQL 5.7 a u všech MariaDB máte pouze jeden log, který je segmentovaný, ale pořád je to jeden log a na jeho začátku je zámek. Ten zámek je relativně rychlej. A když máte hodně rychlá SSDčka nebo Intel Optane disky, Intel Optane, víte, co to je? Intel Optane, představte si to jako ramku s baterkama. Je to fakt rychlý. Není to úplně přesné, ale je to prostě brutálně rychlá storage, protože používá normálně RAM chipy, používá zatím, myslím, nějaká rychlá SSDčka, aby to bylo persistentní a je to ďábelsky rychlé. A v takové situaci vám jeden undo log prostě začne ten zámek, který je sice rychlej, tak při tom workloadu, který tam dokážete vygenerovat, vás začne blokovat. MySQL 8 dokázala tohle rozbít na sadu logů s tím, že každý je segmentovaný a každý ten má vlastní mini zámek. Je to relativně dost práce, ale porvali se s tím a v konečném důsledku dokážou mnohem rychleji zpracovávat transakce. Což vlastně na jednu stranu, pokud máte jenom SSD disky, tak to nejspíš nepoznáte. Ale na druhou stranu, čím víc máte CPU, čím máte rychlejší disky, tím méně vás tohle bude blokovat. MariaDB v tomhle neudělala nic, takže začne mít výkonnostní problémy u vysoce náročných databází. Byly udělány, přidány nějaké SQL dotazy, které vám umožní pracovat lépe s tabulkama, které mají hodně přetížené řádky. Hot row, řádek, který se často updateuje, tudíž je často zamknutý. Když máte hodně řádků, které jsou často zamknuté, tak máte transaction timeouty, máte deadlocky, vrací se vám to. Teď. Někdy, ne vždycky, ale někdy nepotřebujete, když máte, jak to říct, když představte si aplikaci, kde máte třeba objednávkovou aplikaci. Jdete do kina a chcete si vybrat nějaké sedadlo, kde budete sedět. Normálně, když si to představíme na SQLku, tak si SQLka lokne ta sedadla, které jste si vybrali a jdete dál provádět objednávku. Až dokončíte objednávku, tak se tam zapíše, jo, skutečně ty sedadla jsou moje. A v případě, že by přišel někdo jiný v dané situaci, já vím, že se to dá udělat inteligentněji, jenom prostě ilustruju ten příklad, tak by se zeptal, jaké jsou volné sedadla. No a vaše sedadla, které jsou v rámci toho, co objednáváte, jsou sice volná, protože jste nedokončili objednávku, ale jsou zamknutá. Takže ta druhá transakce, která přijde, musí čekat, až se ta první dokoná. Takže druhý člověk, který si chce prostě zobrazit počet volných sedadel, v téhle chvíli je zablokován. Jasně, normálně to uděláte tím, že tam dáte nějaký příznak, že je to jako dočasně zaalokováno. Jde mi o to udělat příklad, který je pochopitelný z pohledu zámku. A MySQL 8 vám umožňuje v takovém případě říct, že chcete vybrat všechny volné sedadla a dáte tam, že chcete, aby přeskočila ty, co jsou zamknuté. Uděláte skip locked, přidáte to k selectu a znamená to, že se vyberou všechny, co sedí vaší podmínce, ale když tam je nějaký zámek zamknutý, tak ho prostě přeskočí a nevrátí v tom výsledku. Takže vás to ani nezdrží, prostě budete je mít všechny a máte to vyřešené.
Druhé použití máte třeba databázi s úlohami, máte sadu strojů, které vybírají ty úlohy a zpracovávají je. Tak prostě dřív dáte si vybrat všechny volné joby nebo začnete nějaké zpracovávat. Úplně to samé. Vybíráte to pomocí skip locked, takže i když jsou nějaké zamknuté, i když na nich třeba někdo pracuje, tak nový worker, který má volno, si vybere jen ty, které jsou volné a nečeká na nic. To je to důležité. Nečeká, protože jsou tam zaknuté zámky. Pochopitelně, když chcete dělat něco s transakcemi, chcete někde přičítat, odebírat peníze a podobně, nechcete přeskakovat části záznamu. No, ale jsou chvíle, kdy můžete. Jsou chvíle, kdy máte tabulku z miliony řádků a počítáte statistiku. A víte, že jsou tam jednotky procent zablokovaných řádků, tak je prostě přeskočíte. A nezdržuje to výpočty. Druhá varianta, kterou k tomuhle přidali, je příznak no wait, který naopak okamžitě, jakmile zjistí lock, tak vám to vrátí s chybou. A nečeká to na transaction timeout, který může být třeba 40%. Je to pro případ tabulek, kde máte nějakou větší analytiku a víte, že když tam něco běží, tak to běží třeba hodiny. Tak pak aplikace nemá smysl, aby aplikace čekala 40 sekund, což je standardní transaction timeout, než vám řekne, že je to locknuté. To má smysl dát tam no wait a transakce to vrátí hned. Člověk vidí, aha, něco se tam zpracovává, teď nemá smysl čekat, vrátím se k tomu později. Přibyly histogramy. Já teď nevím, pracujete s nějakými jinými databázemi? A existuje něco jako histogramy? Funkčnost? Protože já jsem se právě poprvé o histogramech dozvěděl od MySQL 8, ale já moc nestíhám sledovat jiné databáze, takže to může být, že mi něco uniklo. Histogram, zpátky. Histogram je informace o statistickém rozložení dat v daném sloupci. Zmínil jsem slovo statistické. Čekám, kolik lidí usnulo. Nikdo. Dobrý. K čemu je to dobré? Když MySQL máte dotaz, několik joinů, spojujete několik tabulek a ne vždycky se vám podaří udělat to tak, aby každý join byl spojován na indexu. Někdy to prostě není možné, upřednostníte použití indexu jinde. A v takových případech, když to MySQL někde spojuje na řádci, kde nemá index, tak musí odhadnout, kolik řádků se tam zhruba vrátí. No, normálně, vzhledem k tomu, že nemá žádné podklady pro odhad, tak je ten odhad velmi špatný, protože když odhadujete něco, o čem nic nevíte, tak to prostě, ona tam hází nějakou náhodnou, ne úplně náhodnou hodnotu, ale prostě statisticky velmi významně odlišnou hodnotu, než je to reálně. Pokud nemáte úplně rovnoměrně rozložení hodnot, což nebývá. Nad takovými sloupci můžete vytvořit histogram. Je to věc, která vezme, projde si tu tabulku v tu chvíli a spočítá. V tomto sloupci jsou hodnoty od 1 do 50, prostě s takovouhle pravděpodobností, nebo od 50 do 100 tolik. A takhle to rozpočítá skrz všechny hodnoty, které v daném sloupci najde a neupdateuje to dál. To je ten rozdíl oproti indexu. Index se neustále updateuje. Když tam něco zapíšete, musí se aktualizovat index, což stojí zápisové operace, stojí to, zpomaluje to. Histogram se udělá jako statistické rozložení, tudíž jaká je pravděpodobnost, že když jde hodnota z nějakého rozsahu, kolik jich tam zhruba je v celé tabulce, ale neví, kde která je. Nicméně u těch joinů to výrazně může pomoct, protože když dostane databáze dotaz o několika joinech, tak dokáže díky tomu říct, OK, když tenhle join, který je naposled, dám jako první, protože je tam hodnota, která je v té tabulce prostě v 1%, to statisticky říct může, tak ví, že hned na začátku prvním joinem, když ho přesune na začátek, vyfiltruje většinu záznamu a ty ostatní joiny půjdou přes menší data. A zároveň histogram nemusí být updateován, dokud máte statistické rozložení těch hodnot stejné. To je důležitý. Jo, pokud už máte nějakou tabulku, kde sice přidáváte řádky, ale statistické rozložení hodnot na tom sloupci, kde je histogram, je stejné, tak ho nemusíte updateovat. Když máte tabulku, kde se to každou chvíli mění, musíte ho updateovat. Jednou za čas tak, aby vám to pomáhlo. No, takže jsou to pomocné údaje pro plánovač, aby vám dokázal joiny urychlit, aby vám to dokázal optimálně zvolit. Protože ten odhad není ani odhad, to je prostě náhodná hodnota. Ono to není náhodná hodnota, ono to je prostě počítá s normálním rozložením, které ale prostě v těch datech většinou nemáte, takže se rozhoduje špatně bez histogramu.
něco k administračním nástrojům. MySQL konečně podporuje role. Můžete vytvořit nejen uživatele, ale i roli. Roli přidělíte oprávnění a uživatele spadají pod role. Má to nějaké slabé stránky, například, že role se normálně definují v uživatelské tabulce, takže nemáte možnost, jak zjistit, že tohle je role nebo uživatel. Takže doporučuji, aby všechny role začínaly R podtržítko nebo něčím podobným, abyste to dokázali zjistit. A zároveň z toho vzniká taková zajímavá feature, že můžete brát uživatele jako role a používat je na přidání práva jiným uživatelům, protože je to pořád ta samá tabulka. Prosím, nedělejte to, protože vás to dřív nebo později kousne, protože to nedáte prostě z hlediska managementu. Nicméně, role tam jsou. Je tam zajímavá funkčnost, že jeden uživatel může mít více rolí, ale nemusí je všechny používat. Takže se připojí a může používat jen některé z nich. Což mně připadne jako zbytečná komplikace, která to stěžuje. Ale naštěstí asi těch lidí, kterým to připadlo takhle, bylo dost, takže existuje konfigurační volba, která řekne, že když se někdo připojí, tak převezme všechny role, které má definované, a tudíž to funguje tak nějak logicky. Či jinak se můžete přihlásit s uživatelem, o kterém víte, že má danou roli, a ta se automaticky nenačte, takže on nemá ta práva, které byste očekávali, což... Lidi od MySQL mi říkali, že to jako zvyšuje flexibilitu použití rolí, ale nedokážu to vidět. Já vidím spíš, jako, že to zkomplikuje používání, protože očekáváte, že uživatel má tu roli, takže má ta oprávnění. Ano, když si je přijme, tak je má. Nebo když někdo nastaví v administraci, že má mít automaticky všechny role aktivní ve chvíli, kdy se přihlásí. Jinak ne. Nicméně jsou, dají se použít, fungují dobře. Super privilegium. Z administrátorské práce, udělejte práva, víte, že super privilegium je takové super nejen v tom, že umožňujete měř cokoliv v databázi, ale i tak, že je prostě sada věcí, kdy ten člověk má super privilegium kvůli replikace, což znamená, že může vytvářet uživatele, zničit databázi a všechno. Což je na houby. A super privilegium pořád ještě existuje v osmičce. Pardon. Pořád ještě v osmičce existuje, ale paralelně s ním vzniklo několik oprávnění, které vyčlenili třeba replikačního slejva a pár dalších věcí zvlášť. Takže je možné některé uživatele jim zmenšit práva. Do budoucna super privilegium zmizí a všechna ta privilegia, pro které se teď používá, budou samostatná privilegia. Takže můžete s lepší granularitou rozdělit práva jenom pro daný účel. MySQL Shell. Neplet s MySQL konzolí, protože je to jiný projekt a je to výrazně mocnější. MySQL Shell jako takový dokáže používat SQL, to jste zvyklí, ale zároveň v něm můžete rovnou psát Python nebo JavaScript. Plus můžete používat interní API přímo na MySQLku. Takže vlastně tady vidíte, že se to přeplo na Python, tady se to přeplo na SQL. V SQL modu prostě děláte normálně SQL dotazy. V Python módu můžete například naimportovat data. Nejdřív si připravíte, tady je, tohle je nějaká příprava JSONu s nějakými záznamy. V Python kódu import JSON, vytvořím si schema collection, prostě nějaké API, načtu si normálně Pythonovským kódem ten JSON a provedu si smyčku a část toho JSONu si uložím přímo do SQLka. Přímo v MySQL shellu. MySQL Shell podporuje inteligentní historii, doplňování. Dokážete z něj, vidíte, že tu je 127.0.1.3.3.0.6.0, má to nový port, dokážete se z něj připojit na další stroje, třeba v MySQL InnoDB clusteru. Takže prostě tady odsud dokážete nakonfigurovat slave'a, zkontrolovat jiného slave'a, přepnout se tady zpátky, upravit mástra, jste pořád v MySQL Shellu. Dokážete z něj restartovat databázy. Z MySQL konzole šla vypnout databáze, pak už logicky nešla zapnout, protože vás to odpojilo. Z MySQL shellu připojíte se, dáte restart téhle databáze, nějakého nodu, který blbne, prostě bez problému. Nemusíte SSHčkem vůbec na server. Spustíte si MySQL shell, připojíte se vzdáleně a jedete. Asi jsem včera moc křičel. Ah.
Máme podporu pro ochranu proti brute force, kdybyste potřebovali port 3306 na venek. Kolik máme času? Ty jo, za 5 minut začíná další přednáška, nikdo mě zatím nevyhazuje. Dobrý. Kolik máte času? Ah, sakra. Můžete nastavit, stačí loadnout plugin a můžete nastavit, že každý pokus, který skončí špatným heslem, vám vyžádá dvojnásobek času pro příští přihlášení. Takže po prvním pokusu máte sekundu, po druhém pokusu máte 2 sekundy, po třetím 4 sekundy, takže ten brute force velmi rychle skončí. Tahle funkce byla tak zajímavá, že ji dokonce backportovali do 5.6 a 5.7. Pokud máte aktuální MySQL 5.6 a 5.7, tak si to můžete loadnout a nastavit taky. A pokud někdy náhodou něco spletete, tak vám to pak potrvá třeba hodinu, než se tam připojíte. Ale jakmile se jednou připojíte se správným heslem, je to OK. Ale čeká to na to připojení prostě do doby, než to. Neskoušel jsem v případě, že bych měl takovouhle situaci změnit to heslo, jestli by to pomohlo. Je to per uživatel, per host, tuším. Takže je to prostě uživatel zavináč IP adresa a ta čas, než mu povolí další přihlášení v podstatě. Je to velmi efektivní a pokud musíte port 3306 mít veřejně venku, což se někdy prostě stává, tak tohle je efektivní způsob, jak zastavit brute force útoky. Ha, tenhle obrázek mám rád. MySQL 8 je předělali ten poslední věc, která tam byla v MySAM. MySQL tabulka, ve které jsou uživatelé, nějaké informace k databázi a podobně, byla typu MySAM ještě v 5.7. MySQL 8 je to proto samostatný InnoDB tablespace, což znamená, že v defaultním nastavení není žádná MySAM tabulka a můžete vypnout MySAM. Pokud byste to nechtěli udělat, připomínám, že MySAM umí zamykat jenom celé tabulky, takže ve chvíli, kdy zapisujete v jednom vláknu do MySAM, tak je loknutá pro cokoliv. Což bylo fajn v době, kdy vznikla, kdy bylo jedno CPU, dva CPU a žádný provoz. Není to fajn, když máte 20-30 CPU a máte workload, kde hodně lidí zapisuje. Třeba MySAM je na sessiony strašně blbá tabulka, protože sessiony typicky mnoho lidí paralelně chce updateovat a ona je prostě loknutá. A jedna z dalších ran, slyšeli jste o chybě Meltdown a o jejím řešení. V podstatě to spočívá v tom, že nějakým bočním kanálem se dalo číst z cache procesoru něco, co měl jiný proces. Úplně jako šílený. Oprava v tom je, že se v podstatě flushne ta cache, když se to přepíná na jiný proces a hlavně, když se přepíná z user space do kernel space. MySAM si cacheuje data v kernel space, v diskové cache. Takže MySAM je tím hodně ovlivněná, protože když čtete jakákoliv data, tak paradoxně natáhnout je z cache je někdy pomalejší než z disku. Protože je tam to čištění, tam přepnutí kontextu, je tam čištění a bolí to o to víc. A InnoDB si drží v user spaceu svá cacheovaná data ve svém vlastním bufferu, takže jestli platilo dřív, že MySAM může být rychlejší, tak dneska už to neplatí. Takže je super, že už ji vůbec nemusíte používat. No, dobře. Budu férovej. Full text indexy v InnoDB jsou horší než v MySAM, ale když řeknu A, řeknu i B, Elasticsearch. Full text. Nepoužijte MySQL na něco, na co se nemá používat. A teď už jsem neměl sílu hledat další obrázky, tak jsem to napsal do řádku. Pár posledních drobností. Query cache je taky pryč. A kdo ještě používáte query cache? A na jak zatíženém stroji? Dobře. Protože když máte, query cache funguje dobře, když máte 2 CPU, když máte 4 CPU, možná, když máte 30 CPU, tak zrychlíte svoji databázi tím, že ji vypnete. Protože query cache je navržená zase z té doby, 1 CPU, 2 CPU, ne zase tak velký provoz, a je navržena tak, že má na začátku globální mutex a každý select, který jde do databáze, když je zapnutá query cache, jde přes ten mutex. On je rychlej. To není jako zas tak pomalý, že byste to na jednom a dvou CPU poznali. Ale když máte 30 CPU, které mají řešit ty selekty, tak ten mutex zpomaluje velmi výrazně. Když budete benchmarkovat se query cache a bez query cache, tak abyste vytížili prostě ty CPU, tak zjistíte, že ta query cache vás efektivně zpomaluje. Už jen kvůli toho na začátku. Druhá vlastnost query cache je, že ve chvíli, kdy uděláte jakoukoliv změnu v jakékoliv tabulce, tak se vyhodí všechny řádky v query cache z té tabulky. Všechny.
Ne ty, co ovlivňují dané data. Prostě použijete v nějakém updateu nebo v insertu jméno tabulky, všechno, co má jméno tabulky v query cache, se vyhodí. Takže plus query cache se prochází, je tam hash index, select na vstupu se zahashuje a srovnává se to, když máte příliš mnoho záznamů v query cache, tak to chvíli trvá, než ten lookup se provede. Tohle všechno dohromady způsobuje, že query cache se už tak od MySQL 5.6 doporučuje vypnout a u MySQL 8 už prostě pro jistotu není. Protože reálně v dnešním nasazení na zatížené infrastruktuře zpomaluje. No, takže to je důvod, proč není v MySQL 8. A já konečně nemusím vysvětlovat klientům, že to se tomu říká sice query cache, ale že to neurychluje, protože už to tam prostě není. No jsem říkal, můžete restartovat MySQL přímo z MySQL shellu, takže není třeba vůbec SSH na ten stroj, nebo třeba, když jste správci infrastruktury, nemusíte dávat SSH kvůli restartům databáze prostě svým MySQL adminům. A když měníte proměnou uvnitř MySQL, tak nevím, jestli to znáte, set global, nastavíte jméno proměnné, nastavíte to na novou hodnotu, pak se restartuje databáze a už to je zase na staré hodnotě. Musíte to provést i v konfiguráku. Nebo v MySQL 8 si dáte set persist. Ona si to uloží vedle konfiguráku do speciálního souboru, kde si píše tu novou hodnotu a při restartu se podívá, co tam má nové hodnoty a načte je. Takže si zapamatuje změnu. Ne, nevím, co se stane, když změníš tu hodnotu v konfiguráku Jahore. Není to v datadiru, je to vedle konfiguračního souboru, vedle MyCNF. Jo, určitě. No, jako to se dá. Tak, a už jsme skoro u konce. InnoDB Dedicated Server je to proměna, když máte InnoDB na jednom stroji s nějakou ramkou a podobně, tak tohle vám nastaví poměrnou ramku a nějaké další nastavení podle CPU, aby to ideálně fungovalo pod InnoDB. Je to jenom několik základních parametrů, ale do budoucna se budou snažit rozšiřovat, aby jste nemuseli konfigurovat, ladit a řešit. Nastavíte InnoDB dedikovaný server, srovna 1 a máte vyřešeno. Pro InnoDB. Ale jak jsme říkali, MySQL nepotřebujete pro full texty, máte Elasticsearch a tak. Je nový engine pro TMP tabulky, řeší jeden důležitý problém, můžete nastavit maximální hodnotu pro TMP tabulky. Teď se dá nastavit maximální velikost pro jednu TMP tabulku. Takže když se někdo připojí na databázi a vytvoří tisíce TMP tabulek, tak vás zabije na místě. Teď se dá k tomu i nastavit maximální velikost TMP tabulek jako celek. Takže můžete ochránit svůj server. Plus zmizely firm soubory, je to všechno v interním data dictionary. Jako vedlejší efekt poprvé můžete vytvořit miliardy tabulek a MySQL to zvládne udělat. Hlavní, každé operace s vytvářením a mazáním tabulek budou rychlejší, protože se nemusí vytvářet samostatné další soubory a MySQL jako taková nebude otvírat tolik souborů, co předtím. Tak je asi performance výhoda. Z hlediska optimalizace MySQL ví, kde je, které data má nakešované v buffer poolu, které jsou pořád na disku a dokáže to zohlednit při dotazech. Takže dokáže vytahovat rychleji, když to jde. Information schéma a performance schéma jsou udělané jiným způsobem v kombinaci se zmizením firm souboru. Dřív dotazy na information schéma, ty, které brali tabulky, museli načítat firm soubory. Když jste chtěli zjistit informace o všech tabulkách z databáze, tak to znamenalo otevřít tisíce souborů, abyste načetli ty informace. Takže to trvalo dlouho. Tyhle dotazy jsou teďka mnohem rychlejší, protože je to v tablespaceu různě nakešované a podobně. Když chcete přidat kolum, dřív to byla blokující operace, teďka prostě dáte add kolum a máte ho tam. Vyřešeno. Jednoduchý, rychlý. Takže to můžete udělat i na produkci. A teďka nějaké shrnutí. Ačkoliv všude je MariaDB, tak MySQL 8 je podle mě krok správným směrem. Oracle se nebojí do toho hrábnout, udělá tu funkčnost radši znova a část ji zahodí, aby to bylo lepší do budoucna a dělá věci, které do budoucna pomůžou, aby byla škálovatelnější. MariaDB má víc funkčností, jde víc do šířky a nejde do hloubky. Takže dřív nebo později začne mít problémy s výkonem a budou to řešit hůř, budou to řešit pomaleji, nejsou na to připraveni. Z mého pohledu MySQL získá druhý dech, proto taky je to osmička, není to 5.8, je to z 5.7 na 8 a udalo se tam hodně strukturálních změn, hodně prostě změn v architektuře, které mají umožnit, aby to dlouhodobě fungovalo líp. A tím, že vlastně i vás už teďka varuje, že vám tam nevložila data, ne, nevaruje, ale dává error místo warningu,
Pro mě osobně to je databáze, která se snaží být databází. MariaDB je pořád to, co byla MySQL předtím. A já neuznávám další databázi, která vám umožní dát insert, řekne vám warning data a data vám tam dá jinak. Prostě a není to error. To prostě nejde pro mě. Někteří lidé říkali, jo, super, jenže MySQL 5.7 vyšla a pak se pár let nic nedělo, než vyšla MySQL 8. A v 5.7 nebyly žádné další nové features. MariaDB je dodává průběžně. No, MySQL od 8. je taky bude dodávat průběžně. Změnili vývojový model. Dřív to bylo tak, že ta prostě 5.7 vyšla s nějakými featurami a ty se moc neměnily. 8. budou průběžně nové features, nová zlepšení ještě v rámci toho lifecycle. Nebude se čekat na 8.1, 8.2, prostě dalších x let. A poslední poznámka, MySQL 8 a MariaDB 10.3. Jsou to odlišné databáze. V podstatě žádnou z těch, nebo některé z těch features, co jsem říkal, tady MariaDB už má, měla dřív, některé nemá a v dohledné době by nebude. Takže když řešíte databázy pro projekt, musíte se zamyslet nad tím, jaké potřebujete funkčnosti. No. Já bych doporučil, běžte s MySQLkou, leda by MariaDB měla něco, co kriticky potřebujete a MySQL to vůbec nemá. Protože pokud ten projekt poroste a budete potřebovat performance, tak MySQL 8 je připravená líp než MariaDB 10.3. A to je zajímavé. Už 5 minut tady je jiná přednáška. Je to tak, ne? Ne. Ne. 5 minut už je přestávka. Super, tak to vysvětluje. Takže máme ještě nějaký čas na dotazy. Jestli jsem vás teda všechny úplně neuspal. Ještě jednou. Co si pod tím mám představit? Všechny mají autoinkrementy? Přiznám se, že to bych si musel zkusit. No, nedokážu odpovědět. To je ten velmi čudný důvod, proč u nás u firmy ještě veľa mají velmi historický důvod. To... Takhle, teďka nedokážu zodpovědět, ale chtěl bych potom, co skončíme, chtěl bych to probrat víc, protože tam bych chci vědět, proč máte něco takového. To jsem ještě neviděl. Chápu. Žáno, tam většinou tam je nějaký důvod. V lepším případě. V horším případě jsme to tak dělali vždycky a to je ten důvod. Tak, díky. Tak.